Chvíli jsem tu nebyla a hned přiběh asi žárl. Ale na kterou? No, vidíš, ne? Pak nám to děláte? Takhle se sebrat a odejít. Nebolí vás hlava? Hlava ne, ale tady. To se nám hojí pěkně. Projděte se. Ano, ano, ano. Taky se projď. Ne, to je v pořádku, ne. Není třeba. Podíváme se, jak je to s pamětí. Já jsem...